Nazdar bando, já jsem Steak, vítám vás u novýho epického otevírání STEMu a nemám tady stůl, takže Libory si, hoď mi stůl! Děku. Dámy a pánové, já vás tady vítám. Každopádně, ještě než začnu, tak zdravím tě, Libory si, ahoj. Čau. Chtěl bych říct jednu věc, kterou jsem udělal asi před 2 lety a mega se mi to vymstilo. Jelikož se blížejí Vánoce a já se chystám na úplně gigantickou otevíračku, tak jsem si řekl, že za každý like, který tady dáte, tak to bude koruna do toho budžetu, ze kterého pak nakoupím věci STEMu a já myslím, že se tady v tom utopíme. No, já si myslím, štěstí, že už máme to větší studio teda. Ty vole, jako minule jste dali snad 70-80 tisíc lajků za den a já jenom, ty vole, kolik mám utrácet. No takže tohle je výzva pro vás, co jeden like, to 1 koruna do budžetu a já myslím, že asi rovnou jdeme na to, nebudu to okecávat, protože dneska jsem toho taky koupil trošku víc a vůbec nevím, co tam je. Tak Libore, si hodně první balík. Jo, oni vlastně z toho tému už to nedělají zabalený. No ale stejně, to vypadá jak nějaká taška. Tady je nějaký svícení, RG, co to je? Ty vole! To jsou žíly? Jo, to jsou žíly. To je oko totiž, nafukovací. Aha. Ale asi nějaký speciální, co svítí. Tam se dává baterka. Tu nemám, vole, tam nikdo neřekl, že se tam má dávat baterka. Počkej, jsi si stejný, to jenom, ne, to je světlo, ne? Je tam baterka, bráško. Prdele. Proč já na to šahám a vyndávám to? Hodinový manžel Kuba. Vím, co znamená hodinový manžel, to já určitě nejsem a v tom druhém tak jsem tak minutový manžel, takže. V klidu. Kámo, ale já jsem chytrý, protože po těch 7 nebo 8 letech, co natáčíme Vyš a Temu a já jsem vždycky úplně zmordovaný tím, že to musím nafukovat, tak já jsem si konečně koupil kompresor. Mám tady kompresor, jenom na to musím dát správný náhubek. Takže dneska už nebudeš modrat, jo? Je to možný, že to nebude fungovat ještě, furt je to jako věc z Temu, jo? Myslím si, že bych to měl asi rychleji, kdybych to nafukoval pusou. Vždyť se to vůbec nenafukuje, vole, co to je za sračku? Vole, kámo, sice si mu ta hlava, ale vidíš? Já jsem kompresor, vole, koukej, jak se to nafoukla, to je hnus. Normálně na pláž, to je stylovka. A ono to možná je aktivovaný, jenom to tady zapnu. No to nefunguje normálně, ale to nevadí. Máme tady nafukovací, jako dáme, pánové. Kámo, to já nevím, co je s tím kompresorem, ale to pek hovnu. Ale přitom mně přijde, že to jako, když to zapnu, tak to asi fouká, ne? Dívej. Jenže to by to chmíří rozežený vánek, jako když dítě proběhne kolem. Ty čuráku. Tak jo, Libore, si evidentně kompresory nefungují, takže to se jim budu všechno jak debil nafukovat pusou, tak hoď mi další balíkos. Víš, co je tohle, Vorče? Já jsem si uvědomil, že vlastně tady v tom studiu já nemám vůbec žádný kalendář a tudíž nevím, kolik je hodin. Ne, nevím, jaký je datum. Unavený. No a proto jsem si řekl, že si pořídím kalendář 2025 muletí. Takže tohle je kalendář, kde každý měsíc. Ježíš, to je nádhera. Jsou lidi, kteří jsou vyfocený a mají muleta. Vpředu biznisu party nebyli na Jágra. To je prostě nádhera. Med tam asi nebude, ale tohle z toho jsem někde viděl. Tenhle mulet je hrdej, kámo. Liborisi, hoď mi další balíkorys. Děkuji. Maska nesmí, vole, ve otevíračce jste mu chybět. Každopádně jenom chci říct, že během tohle celého videa, tak si myslím, že jsem za to tému utratil třeba 12 tisíc. Takže podle toho, ty vole, hnus. Kolik dáte lajků, tak uvidíte, že to bude mnohem větší. A nos mi to úplně láme. Kámo! Ty vole, to je úplně na hovno, co to je kurva, to je pro děti ty vole, ne asi, nebo... Je to jsou uši! Já to na tu hlavu nedám. Já to viděl. Mě to hrozně bolí, ale fakt jako hodně to bolí. Protože ty se musíš tímhle s tím prorvat a ono to jako nejde úplně roztáhnout. Potřeba bych pomoct nějakého porodníka, vole. Mám to? Jo. Jak to vypadá? No, vypadáš docela děsivě. Hrozně špatně se v tom dejchá. A teď jsou to au, na uši. Já si musím držet uši, protože mě to úplně ničí uši. No takže takhle, dusím se v tom, ale nemůžu si to sundat, protože si strhnu asi kůži. Tak Libore, si hodně další balíkorys. Děkuji. Tady musím dejchat. Jdeme dál. Co to je kurva? Co jsem to objednal do hajzlu? No tak to je nádhera. To si dáš na stůl? To je Donald Trump dělaný jako Terminátor a je to postavička. Ježíš, to je super. Ty vole. Kámo, já už vím, jak se cítí děcka, vole, když je mami roděj. Koukám, jak má odlačený to čelo. Kámo, víš, co jsem zjistil, čím je člověk starší, tím díl trvá, než ty odlačeniny zmizej. Že když jsem byl mladý, tak jsem se odlačil, třeba z polštáře za 10 minut tam nic nebylo. Dneska ještě odpoledne to tam mám. Tak Libore, si pojď mě hodit něco dalšího, mě už je to jedno, vole, co je tohle? Ty vole, já nechci nafukovat, kámo, vidíš tu hlavu? Nenafouknu! Vidíš to, vole? Co jsem si posral? Hodně jiný kompresor, protože já to fakt nedám, vole. Tenhle je na to, na velký věci. Jo, to je. No takhle, uvidíme, třeba to bude fungovat. Smrdí hrozně, vole. Smrdí to. Cítíš to? Jo.
No tak ty vole, kámo, tohle je úplně jiný level. Kámo. Nice! Konečně mám kompresor. Jaký je to koukat, když kouká někdo jiný? Je to úplně skvělý, ty vole. Já jsem tak šťastný, že to funguje. No, musím říct, je to rychlejší než ty. No to asi jo, vole. Jednu část máme, tuhle tu jsme možná mohli nafuknout jako nakonec. Jo, tady to je na kusu, ale počkej, ono to má i jiný konektor, tak já to, víš co, já to seru, vole. Já už mám taky svoje roky, já už to můžu nafukovat tímhle s tím, vole. Jo, ty jsi měl totiž v obráceně ještě. Kamo, to není úplně malý. On ožívá, on normálně ožívá. No tak tohle to je jeden, ty vole, úplně na pohodu, kámo. A já nejsem zvyklý, vole, že bych já oblík kruh. Ten je super, ty vole. Je mega dobrý. Až příště pojedu na dovču, tak toho beru s sebou, to je úplně pecka. A máš v ruce ten dinosaurí hrnek. No tak to je paráda. A to ještě nevíš, co nás tady čeká, vole. Tohle je úplně skvělý, vole. A hlavně je to pohodlný, jak se dělá, se teďka opírám. Tak, Libory, si hodně další balíkorys. Děkuji. Já jsem objednal tohle, je to úplně nechutná věc, protože tohle to je simulátor vymačkávání beďarů. Ježiši. Ha, to je tak něco strašně nechutného, vole. Tady je jakoby ten hnis, co máš v těch beďarech, no. Tady si to naplníš a pak to do toho stříkneš a pak to vymačkáváš. Proč si tohle někdo kupuje? Dermatoložky. By the way, kdybyste chtěli mít limitovaný merch poznámek ze školy, tak máte poslední šanci, protože v úterý už končí prodej a hned potom je začneme vyrábět a stihneme vám ještě v listopadu odeslat, takže budete mít. Ale jak říkám, už teďka v úterý končí, takže už pak nikdy nebudou. Zároveň tam mám spoustu dalších věcí z merče, tak se určitě podívejte do popisku videa na Real Geek, kde najdete i tenhle ten limitovaný a můžete si třeba tím pořešit i Vánoce. Je toho tam fakt spoustu. Mám to naplnit? Ježíš, ono už se něco vymačkává, vole. Fuj, to je hnus, vole. Mám prostě kupoval. Já nevím, protože to mělo být vtipný, ne, vole. Sranda, ne, vymačkávání beďarů. Haha, hihi, vole. Ale je tam spíš nechutný, no. Já si možná počkám na vidrýle, vole. Ježíš. Ten by byl nadšený. Tady poblije. Teď máš beďar, takhle to vymačkáváš. Je to hrozný, a kousneš do toho? Ne. To asi bych neměl, že to je z Číny, viď? Tak tohle, ty vole, natáhlo i mě. Ono ti tam hlavně vylezlo, vole. Kurva, co to? Počkej, co to je? Kamo, počkej, vole. Přestaň se mít, levit, vole. To není prdel. Víš, co to v sobě má za sračky, to bude karcinogenní nebo něco. A mě jedno z toho, že ty jsi to stříknul úplně do jiný díry. A hlavně, když jsi to chtěl mačkat, tak ti to nešlo. Já si dal si umýt hubu. Tohle není prdele, já se bojím, že z toho chytnu rakovinu. Ne, já myslím vážně, je to strašný. Nekupujte si věci systému, protože to fakt, vole, to je hrozná věc, ohrožujete tím své zdraví. Já to mám na zubech. To je hrozný. Kam, vole, já nevím hlavně, co je v tom sajrajtu, že jo? To je ono. Jo, vole, my to máme dát nejdřív do teplý vody. Je není dobře, vole. Pojď mě honem hodit něco dalšího. Ať na tohle to rychle zapomenu, protože to je hrozný. Házej, to je jedno. Oblečení? To je tílko. Každá holka ví, že je super, jako když chlap nosí tílko, ne? Já nevím, jestli chci brát tílko na video. Ohle, Mona Lifta. Kámo, tohle je to, co jsem koupil Kubovi, Angelovi. Klanocu, no, ne. Ale jemu asi nebude. Ne, jemu bude, vole, protože máme stejný pracky skoro. Dobře, on pracku, já stehnu. Pojď, vole, vinu Dieselovi tady z České republiky hodit další balík, vole. Já jsem kvůli Halloweenu koupil taky spoustu různých dekorací, včetně třeba tohle toho krvavého toaletního papíru. Jak jistě víte, tak Vidrail má moc rád můj záchod, voní mu, a tak jsem si řekl, že bych to mohl ještě upgradeovat a dát mu tam tohle, což je prostě krvavý toaletní papír, tam v tom víc nehledejte. Ale já těch věcí tady mám víc, tak mi to sem naházejí asi všechno. Kámo, já jsem zjistil jednu věc, když 10 let žiju s Martějou, holky nemají rádi, když si kluci dělají srandu z menstruace. Tak mi házej radši další balík. Tohle asi nemůžu ukázat ve videu, si myslím. Protože tohle je zkrvavená panenka jako dítě. To je hrozný, vole. Fuj, to je nechutný, vole. Takhle rychle jenom vám to ukáže. To hnus. Fuj, tohle tady nemůžu mít, vole. Já se budu bát, že to obživne a začne mě to zabíjet. No, dáš na jednu stranu místnosti a objeví si to pak na druhý pod jednu, co přijedeš. Ty jsi hrozný čurák, vole. Já tady dneska budu sám, vole, celý den. Já jsem pod zemí, vole. Já mám takovejhle výhled, vole. Kdybych měl klíče a ty jsi si tady normálně posadil někam, tak ti říkám, že bych sem přijel a posadil ti na druhý místo, třeba sem na gauč, vedle polštáře. To bys neudělal. Udělal. Tak ještě, že nemáš klíče. Libor, si pojď mě hodit. A další věc. Já nevím, proč dělám dekorace na Halloween, když tady teďka nebudu týden, vole. Takže už pak bude listopad. Tohle je prostě ruka a když kluci jste unavený, tak to máte jak od cizího. Tak můžou to půjčit přítelkyni. Jo, takhle, jo. Ale máš tam i palec, takže to chytneš jak bowlingovou koulu. Kámo, vole. Jak to říkají, dva tam, jeden tam, ať to cinká. Ó, tohle se mi ale líbí.
Tohle mi přijde stylový. Jo. Taková ta páska, jak mají policajti, ale je to dělaný do halloweenského stylu. Počkej, to je izolepa? Aha, já myslím, že to je normální páska, taková ta, jak jenom takhle dáš někam. Tak to je izolačka, nevstupovat. Liborisy, hodně další balíkorys. Ha, ha. Na tohle já čumím na sociálních sítích už několik let a říkal jsem si, kdy konečně už to taky budu mít možnost vyzkoušet. Tohle je za mě nejikoničtější věc, kterou prostě můžeš na těchto těch stránkách koupit. Ty vole. Jak se to na to dává? Nemělo by to být vzadu? No, to se nafoukne dozadu. Aha, já jsem si říkal. Jako je to ocas, jo? Vím, kam ti míří, jste zvyklej ho mít vpředu, ale on ho má vzadu. Počkej, dámy a pánové, tohle z toho je takový jako hezký, no. Když se do tohle oblíkáte s někým dalším, tak prostě máte to pevnější pouto, protože vám prostě pomáhá a vy se můžete o někoho opřít. Máš to tam? Ježiš, to je boží, kámo. Kámo, tady je úplně mega moc místa vevnitř. Vidíš, ne? Jo. Tady je hrozně moc místa na... Tyvo, to je veliký. To je strašně veliký kostým. Já to ani nedám na kameru celý. To má tak 2,5 metru, 3 metry, no ne? To jo, 2,5 metru určitě. To je skoro do stropu. Tyvo, to je dobrý, kámo, to mě baví. Liboris, jsi hodně další balík, Ando. Děkuji. Ježiš, já už tady vidím to slovo satan, vole. A já bych jenom chtěl říct, když tady bude 100 000 lajků, tak v tom obleku půjde do dinoparku. Ale jo. Tak máme tady tričko, ať konečně můžu sundat to skurvený tílko. Not today, Satan. Vezmeš si to do kostela? Tyhle, to by mě upálili, vole, přežovali. Právě, že ne. Proti satanovi, ne? To je pravda. Kámo, kdybych měl křesťanskou babičku, já myslím, že bych byl oblíbený vnouček. Liborisy, hodně další balíkorys. Já si myslím, že tohle bude zase něco nafukovacího, vole. Vidíš tu ofinku? Už ti je jasný, co to bude. To je už jasný. Takhle nemají v Americe teďka volby, to je další kruh? Proč kupuju kruhy, vole, když bude zima? No hlavně tenhle je nějaký malej. No to je normální kruh, to není malej, vole, to tenhle je veliký. Tak ještě nafouknu hlavu solo. A vím, kde přesně to foukání je? Na puse Donalda Trumpa. Ne, make koupání na přehradě great again. Ale to je výhoda, vole, ho můžu kdykoliv fackovat, když budu chtít, když si budu tak jako. To jo, no. Pojedu si po přehradě a jenom jdem. Ha! Donalde! Ty vole. Oh yes, baby! Liborisy, na tohle jsem se těšil! Když už jsem začal kupovat ty koberečky, tak jsem si musel pořídit taky kobereček, charizardní kartičky. To se mi líbí, to je hodně nice. Tak Liborisy, hodně další balíkos. Mě to trošku škrtí ten Donald teda. Asi nebudu první. Diddy's party, vole. Ježišmarja. Jo, to je vraždící kočička, ale to se dává na futra. Já se povám, jestli to tady mám možnost dát někam. To je takhle vraždící kočička. To je štýl. Jo. A drží. Libore, hoď je další balíkorys. Ti podám, to by nedělo. Kurva Bobier, já pěrdole, to je samolepka. Já jsem to na tady nějak chtěl to by nalepit na auto, ale ty bys byl určitě velmi nadšený. Hlavně z mě neznámýho důvodu mi to přelepili, tu samolepku, já jako... Já na to koukám, co jako... to je za hovno? Myslíš, že to z toho provod lepitu? Já nevím, možná to je... Dobrý, můžete to nalepit na auto? Ne, to... ne, ne. No, hele, ještě vymyslím, co s touto samolepkou. Můžete mi psát do komentářů, kam bych to měl nalepit. Já vím, komu ji nalepíme. Jo, nalepíme to... Ještě s tou barvou. Ty vole, to tam nenajde, kámo, v tom autě. Jo, to je dobrý... No, to je dobrý nápad. Tak. Kámo, viděl jsi, vole. Já jsem koupil vánoční varlata. Tyhle jsou ale fest vánoční varlata, ty jsou pořádný. Jako... Ty jsou plný, kámo, tyhle ty. Naši budou mít vánoční stromeček a já si myslím, že bychom to tam mohli někam skovat. Skovat? Který pod hvězdu? To se pak dozvíte včas samozřejmě ve videu. Ale mami, tati, vánoční varlata letos opět útoč. Liborisy, hodně další balíkorys. OK. To jsou svítící kšandy tohle. To si myslím, že ale stylovka, jako když někam jdeš. A vezmeš si to na sebe. Mají svítit celý, vole, když svítí jenom konec. On svítí jenom ten zadek. Tady já cítím, že je ten led pásek, ale on je asi on rozbitý. Tam je postavím, no. Ale asi nefunguje. No tak rozbitý svítící kšandy. Takhle, oni fungují, ale nesvítějí. Tak, jsou to kšandy furt. Liborisy, si hodně další balíkorys. Děkuji, tohle to určitě do budoucna využiju na nějaký videjko, protože by to měly být takový ty velký buzzry. Tak, tam se hodí jenom baterky a mělo by to fungovat. Oh. No tak, a ono to i svítí. No tak to je úplně skvělý, kámo. Tak na spoustu her se tohle dá využít. Wrong, bitch. Liborisy, hodně další balíkorys. Opět tady mám kačenky. Dámy a pánové, takový reminder vlastně z minulýho temu.
tak už mě to konečně bude končit. Já to furt mám na autě, ty kačenky. Furt bude konec měsíce, no. No, furt to mám v autě. O, tak ale to je libozní kravata, ty vole. Kámo, tu bych mohl nosit jako normálně. Uvážu tak jako volnit trošku, jinak bych to samozřejmě uvázal jinak. Tady už je to rozbitý. Tak Liborisi, hodně další balíkorys. To se zvědavý, co to je? Nevím, ale zní to rozbitě učetka. To bude nějaká hra, ty vole. Ne. Co to je? To je velká kostka Lega. Ale jaký má význam? Jo! Já vím, co to je! To je na papírový kapesníčky. Kámo? Kámo? Nice. To je mega dobrý. Nice. To je fakt dobrý, vole. To je fakt hezký, to je styl. To je mega pěkný. To je Lego kostka prostě. To tam místo toho. Místo ty krabice. No tak samozřejmě se to dá místo krabice. Já tady kupu samý jako důležitý věci dneska. Charizardí ten, koberec. Donalda Trumpa, kravatku. Fukovacího dinosaura. Ideální. Liborys je hodně další balíkorys. Já tady mám taky baťoch. Sice není tak dobrý jako ten můj, který mám na Railgeeku, ale je to zase stylový. Je to 3310. Je to baťoch ve stylu Nokia 3310. Je koženej, no. Nebo takhle asi to není kůže, ale je to koženka nějaká. Ale on je docela veliký. Ale tohle vypadá docela stylově, ne? Že? No, takže tady mám baťoch Nokia 3310. Dámy a pánové, to by bylo tohleto otevírání stemu. Já doufám, že se vám to líbilo. Pokud tě budu muset, když tady hodíte like, protože, jak jsme řešili na začátku, kolik tady bude lajků za tolik korun, natočím příští díly temu. Zároveň budu taky moc rád, pokud pro mě zahlasujete do křišťálový lupy, protože už teďka končí hlasování na posledního října, myslím, nebo 1. listopadu. V popisku na to taky máte odkaz a nezapomeňte se podívat na můj limitovaný merch. A Libory se mi to teďka bude muset nějak uklidit. Jdem do toho. Mějte se krásně, ahoj.